Marshall Honda A časem 90,84. Budete tím nejmladší. Takže tady máme vedoucí místa. Druhou ručičku laťku. Lukáš, já jsem tady. No, vytáhni se. Getting deep in the mix. Na 9. místě, na 7. místě se umístilo družstvo Plácky, na 6. místě se umístilo družstvo Plačice B. Časem 37,81. Jediní, kteří narušili nadvládu bezhradských dětí. Časem 34,97. Takže já taky gratuluju. Časem 32,48. Takže já taky gratuluju. Já si myslím, že jste vašemu starostovi i velitelovi vaší požární hlídky udělali radost. Jsem rád, že vlastně pohár a vítězství zůstává doma. A zadejte se, kluci. A prosil bych ještě, aby vystoupilo nejmladší družstvo. Cenu pro nejmladší družstvo. Vyrovnejte se, dětičky. Tak. Výborný. Každý dostane 2 kousky na nuka od děnů. A nastoupí nám kategorie žení. To znamená, na základu se nám připraví družstvo žen z Bezhradu A i B tým. Shake it all the time. Work, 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 Senora, work your body liner. Work, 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 Senora, work it all the time. Shake, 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 Senora, shake your body liner. Shake, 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 Senora, shake it all the time. Work, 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 Senora, work your body liner. Work, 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 Senora, work it all the time. Shake, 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 shake,
něčím mamka běžela? Ne. Aha, takže to je jenom takový hec mamky, ale nejsou vlastně mamky jako takový. Ale mamky to jsou jako dobrý. Tak jo, takže děvčata, kolik si typujem? Těch 25, jo? To jsem teda na to zvědavej. A poslouchejte mě. Jestli dáte 25, vypisuju pro každou flašku šampaňskýho. Shake, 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 Sonora, shake it all the time. Work, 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 Sonora, work your body. Brothers and sisters,